17. zpěv. Cesta trojí lidské přirozenosti. Nyní se zeptal Arjuna. Kam dospívají, Kršno, ti, kteří nedbají přikázání svatých knih, ale přece vykonávají oběti s přísnou sebekázní? Ocitají se v panství čistoty, činorodosti nebo nevědomosti? Kršna odpověděl. Trojí víra tkví v povaze člověka, a to podle toho, do které oblasti života přísluší. Slyš dobře, vyjevím ti tuto trojí víru. Kázeň se u každého člověka řídí podle stavu a založení jeho srdce, Arjuno. Jeho kázeň vytváří jeho povahu, jeho charakter. Věz, že člověk je plodem své sebekázně. Člověk čistý má na zřeteli věci nebeské. Člověk vášnivý se oddává démonům a nevědomec uctívá temné duchy a běsy. Lidé, kteří si ukládají přísná cvičení, nepřikázaná svatými knihami, duše opojené svým vlastním já, duše propadlé okázalosti a sobectví, posedlé touhou a láskou k moci. Ti lidé trápí mne, dlícího v jejich nitru a v každém ústrojí jejich těla. Věz, že to jsou uctívatelé temných mocností. I to, co lidé jedí a pijí, nese pečeť jejich vlastností. A tak i potrava je trojí. Ale trojí povahy jsou i snahy lidí, jejich duchovní cvičení a jejich oběti. Potravu prospívající životu, dodávající sílu a zdraví, potravu lahodnou, jemnou a vydatnou má rád člověk čistoty. Potravu hořkou, kyselou, slanou, velmi horkou, ostrou a silně kořeněnou má rád člověk vášnivý. Taková potrava přináší utrpení, žal a nemoc. A to, co zapáchá a je bez chuti, co není čerstvé, co je nečisté, toť pokrm jejž miluje nevědomec. Cesta člověka čistoty je cestou pevného předsevzetí. Kdo po ní jde, nemyslí na odměnu, nýbrž na dosažení cíle. Cesta, na níž se hledá odměna a marnivost, je cestou člověka vášnivého, o nejlepší z reků. Ale nevědomec jde po své stezce slepě, nedbá ani zákonů, ani modliteb, ani obřadů, ani lásky k lidem. Úcta k bohům, úcta k dvojzrozeným, úcta k učením mudrců, čistota, poctivost, zdrženlivost a přátelskost, toť skutečná sebekázeň. Řeč, která je pravdivá, čistá a ušlechtilá, která si bere příklad ze svatých knih, toť kázeň řeči. Klid mysli,
laskavost, mlčenlivost, sebevláda, poctivost pohnutek, toť kázeň mysli. A tato trojí kázeň, pěstovaná s velkou oddaností, je kázní člověka čistoty, odpoutaného od návnat sobeckých zisků. Cvičení prováděná okázale pro pocty a vážnost jsou vlastní člověku vášnivému. Pošetilé trýznění sebe či druhých provádí člověk nevědomý. I v dávání darů by bylo třeba očisty. Dary by se měly dávat tomu, kdo si je zaslouží, na vhodném místě a ve vhodné době, ale dárce by neměl očekávat vděčnost. Člověk vášnivý dává dary nerad, nebo za ně očekává odměnu. Dar, jenž je darován na nevhodném místě a v nevhodné době osobám, které si to nezaslouží, tedy bez jakékoliv úcty k ním, vyznačuje dárce nevědomého. Om Tat Sat. To je trojí označení nejvyšší pravdy obsažené ve třech knihách posvátných zpěvů. V knihách obřadů, svatých hymnů a obětí. Proto ti, kteří se drží svatých knih, vyslovují om při obětech, při udílení darů a při náboženských cvičeních, stále postupují vpřed na cestě svého zdokonalování. Když vyslovují tat při dobročinnosti a pokání, aniž by toužili po odměně, přibližují se vysvobození. Sat se užívá ve významu nejvyšší skutečnosti a čistoty. A také se Arjuna Sat užívá, má-li jím být označen nějaký prospěšný skutek, zasvěcený nejvyššímu. Vytrvalost v obětech, kázni, odříkání nebo při udílení darů se rovněž označuje jako sat. A také každému projevu zbožnosti se říká sat. Cokoliv, kdo obětuje bez víry, cokoliv, kdo daruje bez víry, cokoliv, kdo učiní bez víry, je asat. Neskutečno. Neskutečno je jak na světě tomto, tak i na světě onom.